protože byl tam ta rána byla opakovaná, protože také předek ty typické bavorské ledviny, ta maska je také pobytná, stejně jako záď vozu. Ale stojí v bezpečném místě, takže by to nemělo ohrozit průběh kvalifikace. Každopádně závodník už je venku. Michal Rienhoff z Rakouska už diskutuje s Raděvým maršálem, jak tu situaci vyřešit. Vyřešil to tím, že zavřel dveře, nezavřel, protože nejde uzavřít po teráně, přeskočil bariéru a už je v úplném bezpečí, stejně jako traktový maršál. Ale Michal se velice zlobí, ten si zahrál jakoby na fotbalistu a kopl v té tenké závodnické podce do svodidel. Není se co divit, každý závodník se zlobí, když skončí. Teď už má helmu dole, rukavice odhazuje. V tom ranním volném tréninku startoval 30 jezdců a Michal Rienhoff byl klasifikován jako 19. A už tam máme opět traktor, který přijde pomoci s tím pobytým bavorským vozem 325. Michal Rienhoff, který už si bere opět své propriety a bude muset zpátky ke svému vozu. Podívejme se ale na čelo. Kvalifikace nám běží ještě necelá čtvrt hodina. Na čele je Dietmar Lackinger, který má čas 2:27,264. Promiňte, to je čas ranního volného tréninku. Teď má nejlepší 2:27,890. Luca Rettenbacher je na místě druhém, Karl-Heinz Ruber je na místě třetím. Tak a rozbité BMW, předek, zadek, oškubaný, už se táhne na laně na obslužnou komunikaci Masarykova okruhu. Bohužel tady nemáme opakování záběru, není žádný televizní přenos, máme jenom průmyslovou televizi, takže vám nemůžeme popsat, jak ta bouřečka vypadala, protože nevidíme na vlastní oči. Viděli jsme ten dramatický konec v předchozím závodě, tuto nehodu vidět nebylo, ale aspoň si už mechanici jeho týmu poradí. Český závodník Tomáš Chvíla je v tuto chvíli ze 190 na posledním 30. místě. Na čele stále Dietmar Lackinger, známe to jméno tohoto šampionátu, který je tolik populární. Loni dělal dokonce společnost mistrovství světa cestovních vozů VTCC na rakouském Saalfondringu. Zítra nás čekají dva závody této série. První je hned ráno v 8:35 na 10 kol a druhý závod máme odpoledne hodinu popolední opět na 10 kol. Někteří jezdci zajíždějí do boxu, aby se prokázali